Áno, nevadí, dobre berky. Berte, dobrá. Na svoje. Cheetah, okay?
to přijde za vámi, no. Už se nezapomenu. Všechny mančasty jsme si zdárně představili, jak mělo být. Obrany!
bylo poprvé a naposled. Kluci, vyššie, vyššie! A já vám řeknu, že to skutečný a je skutečný následovně Olí. Jasně. Filip, Ivis. Pojď, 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 pojď. Na druhé straně ještě hrajem, poněvadž tam se začalo po pár minut později FC Sparta Brno, FC Baník Prievidza. Na hřišti vlevo ve skupině A se za chvilku představí borci od Kristýny. Každý A znáš ten kor, jak takhle přijde ten malomocný a dá. Dobrý den, nechcete něco slepry? Já jsem teď slyšel takový pohled, který je signál. Celý život platím za čekání je za námi na ten přesný konečný výsledek, si ještě trochu počkáme. A ve skupině B budou pokračovat chlapci z Teplice a Třebíče.